Ahoj, já vás vítám, jsem tady za kamerou, máma v Německu. A já jsem před kamerou, kočka v Německu. A dneska jsme tady u testování hraček a dneska si otestujeme Playmobil. Ano, ten Playmobil má číslo 9280. Přesně, to je to tato nádherná sadička. A Kačenka dostala tuhle sadu k Vánocům od Ježíška, přátelé. A jdeme na to. Tak jdeme, co bylo uvnitř? Takže uvnitř byly tyhle všechny věci. O, přátelé, vidíte to? Je toho spousta. Takhle to vypadá, je to vyboděný. Ano, je taková krásná, family fun, nádherná. A jdeme na to a my to celý složíme. Jdeme na to! Takže v krabici, jak vidíte, byli panáci. 5 panáků, 3 dospělí, 2 děti, dále sněhulák. Potom tady vidíte nějaký potřeby pro rodinný dům nebo chatu. To je krb, kuchyň, stůl, židle, nějaký bedny, to je dokonce toaleta s umyvadlem. Dále tady máme samozřejmě rampouchy, lyže, hůlky, lehátko. Taky tady máme nějaký hrablo, strom. Tadyhle máme žebřík, nádobí, no a tak dále. Takže Kačenko, ukaž to v realitě. Ano, takhle to vypadá v realitě. U tohoto paňáku jsme nenašli tu čepici, proto jsem mu dala santovskou. Ano, to je čepice od Ježíška. A kromě čepice pro tuhle panenku si Kačenka připravila ještě čepici pro sebe. Ano. Ano, máme zimní atmosféru, sněží, takže nasadíme čepičku. Ano, a vy se nezapomeňte podívat, přátelé, my jsme natáčeli s Playmobilem a se sněhem. Ještě jedno videjko, viď? Ano. Přesně tak, to bylo od Simby ten sníh a paňákci tady lyžovali, viď? Jo. No, moc jim to nešlo, ale nevadí, vy se na to podívejte. Ano, musím se ještě učit. A jdeme dál. Takže, to jsou teda ty paňáčkové, to jsou ty lyže. A oni jdou krásně nacvaknout ty lyže, ukaž to, Kačí. No, vezmeme třeba klepaní. Jako u normálních lyží. Je to hustý, jo, nádhera. A neupadnou. Prostě jenom zacvaknete. Vždycky předek nejdřív, pak zadek a je to. Hůlčičky taky tady máme, ano. Ano, dva typy. A nejdůležitější, co je tady ale, je udělat ten dům. Takže takhle vypadá ta horská chata ze předu. Tady vidíte dveře, ty jsou funkční. Ano, to se dá taky. Všechno se to dá otevřít, zavřít, rozpojit, propojit. Ano, tady máme terásku, tady máme nějakou tabulku, kde je vidět vlastně, jaký tu máte sjezdovky, ano, na horách. Tady je horní patro. Ano, tam patří střecha. Střecha se tam dá dát, ale takhle se s ní dá líp hrát proto. Ale ne, že to musíme dát toaletu. Záchod a umyvadílko teda Kačenka nasadila a nyní dáme střechu. Ano, takže nasadíme střechu. Tu vlastně můžete kdykoliv sundavit, jenom to se takhle nasadíte. Musíte se trefit, tak aby vám držela. A přátelé, tady z té strany vlastně vidíte, že tady máte ještě otvor. A do toho otvoru patří... Co jiného než lyže? Ano, horská chata. Kačenka je právě nasadí. Lukate, modré lyžičky. No jo, ty mají už něco za sebou, hold, no. Takže, nasaď. Ty křuply u laviny. Já bych řekla, že nevřídáme sníh. Dobře. Takže začíná sněžit. A dokonce rampouky, přátelé. Úplně vlastně jednoduše nasadíte. Máte vlastně takhle 3 kusy. A když si teda hrajete na zimní idylku, tak nasadíte sníh, když na letní. Tak nebudete mít sníh. Vypadá to fakt krásně. Tady vlastně vidíte ty rampouchy. Je to fakt zimní idylka. Ale jenom záchod a umyvadlo, to je málo. Takže jdeme na to a vybavíme chatu dál. Ano, tak bych řekla. Ale uděláme to nevřít venku. Jinak tadyhle sta...
Zahrádka je taková ohýbací, posouvací. Můžete s tím prý zavřít dveře, kdybyste chtěli. Ale to asi by nebylo moc pěkné, že? Tak. A jdeme dál. A co teď? Teďka bych sem dala asi někam ten stůl. Takový zdobený je hezký. Ano, tohle ten vlastně stůl patří teda správně ven. Kačenka na něm má veškeré pohoštění na zimní radovánky, zimní party. Dále sem dej tu lehátko, Kači. Sem. Aby mohla tady sedět. Pak bych sem dala takovou tu židli. Ta lavice. Lavice mám sem, takhle to se ještě vejde. Na lavice. Jo, a pak koukejte. To musím mít ještě. Tak, šup. Ježiš. Takže 2 eura stojí hranolky, 4,50 hamburger, croissant euro 20 a limonáda euro 80. Dobrý no, takže jdeme na to. Jinak venku prší, přátelé. Oh, je. Pršet jo, sníh ne. Tak je už merc. Takže... Myslím si, že je lepší, když sněží, veď, Kači? Ano. Tak jdeme radši k nám tady, no, si hrát dál. Takže terásku máme hotovou, takže otočíme dům z druhé strany. Ale něco tam uvnitř ještě chybí, takže Kačenko, co s tím uděláš? Já to přičaruju. Takže čarmáry, fuk! Takže přátelé, vidíte to, Kačka už to postavila. Tady pán domu je doma. Má tady kočku nějakou na židli. A jinak je to krásné, tady jde vzadu dokonce linka kuchyňská, kde je pípa. A krb, tady je nějaký to zdmychadlo, abyste mohli udělat pořádný plamen. A když vylezete po žebříku do prvního patra, nebo do podkroví chcete-li, tak tady máte takový 2 žiněnky. Hopla. 2 modré žiněnky a na nich je takovýhle černý spací pytel, kde se pohodlně vyspí 2 osoby na zemi. No, ostatní budou spát asi na mrazu, no. Nedá se nic dělat. Tady je ten náš zmiňovaný záchod a umyvadlo. Venku, přátelé, vidíte už chlapečka, který staví sněhuláka. Sněhulák spat na holčičku. No, promiň, to jsem nechtěl. A zde stromeček. A zde to modrý, co je to? To je stojánek na lyže. Přesně tak. A kde máme lyžaře? No přece tady na kopci, už chtějí jezdit. No jo, tady jsou. My tu máme vyloženě hory, přátelé, hory. 3, 2, 1. Už jedou, ano, Ježíšek se vymáznul, takže vyhrála tahle dáma. Ano, to je máma v Německu, hurá. A kde máš Kačku? No přátelé, nezapomeňte se koukat na naše další video, kde už bude i... Kačka! Přesně tak. Bude chodit totiž do lyžařské školičky, vy? Ano. Takže pro dnešek je to všechno, mějte se fanfárově a ahoj! Česí, česí, pala, pala! Proti komu jsem závodila? Ano, to byla Černoška, přátelé! Tak to je hustý. Takže táto, zatop v krbu, přijede na návštěvu Kačka, Tereska a možná, že i Anička. A co tady ten sněhulák zase spadnul? Pro Krista pána. Kde máš ruce? Kluk je sbírá akorát. Aha, a tak to vypadají rukavice, přátelé. Krásně si je můžete nasadit a zase sundat. Ještě ten sněhulák je velký. Kde ho chcete zmenšit? Musím dejte koule, já je mám. Oho, Olaf, 2 koule, Olaf. Tady jsem připravila 3 koule, pojď, přines už ten nos. Mám nos, mám ruce, mám klobouk, já ti to donesu. No super, pojď. Tak už jsem tady. A to bude sněhulák jako víno. Tak a to by bylo pro dnešek všechno, takže ahoj, otevři oči.